teď jsme se účastnili výcviku, který tady provádíme z taktické přípravy spojeno s přípravou Counter-ID, což je boj proti improvizovaným výbušným zařízením, že patrola se pohybuje, dojde k výbuchu některého z vozidel patroly a ta okamžitě reaguje na nastalou situaci předepsanými působy, které jsou nacvičeny. V plnění úkolu se před patrolou pohybuje tzv. Bloodhound, je to část roty RCP, což je Road Clearance Patrol, kteří jsou schopni vyhledávat, detekovat improvizované výbušné zařízení, ale i miny samozřejmě. A my pak používáme například rollery, vozidle, ty jsou k tomu, aby našli miny, aby iniciovali je před vozidlem, nikoli pod ním. Vozidlo je Max Pro, což je značka 3D MRAP, což je Mine Resistance Ambush Protected, což znamená odolné vůči minám a proti léčkám, přesný překlad. Takže má perfektní balistickou ochranu, je to vozidlo, které zachraňuje životy v Afghánistánu a všude, kde působí. Když dojde k výbuchu, tak jsou se cvičené postupy, ale reaguje jednotka přesně podle tady těchto postupů. Máme signály, co se děje ve vozidle, jestli máme zraněné lehce, těžce, jestli jsou si schopni pomoct ta osádka samotná nebo ne. To se signalizuje stanoveným způsobem a podle toho reaguje další jednotka okolo. Samozřejmě neustále, ať už při pohybu nebo i při tom incidentu, první, co je, tak zajišťujeme prostor takzvanou 360, což je kolem dokola zabezpečený prostor. Každý má svůj sektor a hlídáme kompletně celý perimetr. Na každém vozidle máme dva vyškolené CLSáky, což jsou česky řečeno bojoví záchranáři, combat lifesavers, kteří jsou schopni poskytovat adekvátní zdravotní pomoc v poli, v boji a připravit zraněného na odsun. Vozíme si sebou i mediky, kteří jsou součástí roty, ale ty nejsou na každé patrole. A to je samozřejmě výhoda v případě, že jsou patrole, tak jsou ještě o stupeň víc zdatnější tady v téhle oblasti. Procedura zase, kterou mají nadrilovanou perfektně, že zvládají, jednak se zaznamenává čas aplikace turniketu, a další jsou čas kontroly turniketu, a neustále ten zraněný člověk je kontrolován řádově co pár minut. Je prováděna kontrola, že všechno je v pořádku, že mu nic neproteklo, že není potřeba přidat obvaz například. A při každém pohybu s tím zraněným je to zase opět kontrolováno.